My jsme už dorazili na místo dění, ale než se pustíme do akce, tak bychom si měli asi pár věcí vysvětlit. No tak určitě, protože kickbox je totiž něco mezi východním a západním bojovým sportem a má taky několik způsobů boje. No a na ty se teď podíváme zblízka. Co ty na to? No takhle. Tohle je point fighting. Point fighting je asi nejbezpečnější formou kickboxu. Bojovníci nesmějí jít do plného kontaktu a síly. Soupeře se můžou jen lehce dotknout. Zápas je zastaven po každém střetu s patřičně provedenou technikou úderu a kopu, za který sudí udělují body. Takhle se bojuje v light kontaktu. U light kontaktu, na rozdíl od point fightingu, zápas není zastavován při každé bodované technice. Třetí způsob, ve kterém mohou děti soutěžit, je kick light. Kick light má podobná pravidla jako light contact, s tím rozdílem, že se při něm může kopat od pasu dolů. Kterou tu kategorii nebo tu disciplínu máš nejradši? Kick light. A proč? Protože vlastně můžu kopat low kinky, což je vlastně od kolena nahoru. Čau, co to tady teď děláš? Zavazuju boty na příští zápas. No a proč máš takovýhle speciální boty? Protože dlouho trénuju. A na ten zápas jiný nemůžu mít. A má nějakou speciální funkci, jakože aby ti třeba někdo nešláp na prsty nebo tak? Ne, kdybych sem dělal otočku, aby to moc nebolilo to pátou. Ahoj, co to tady ty děláš? Já se rozcvičuju. Člověče, ty máš teda rozsah, to je neuvěřitelný. Děkuju. A to je potřeba na kickbox? Ano. A proč? Aby jsme mohli vysoko kopat. Právě teď je před námi finálový zápas dívek v point fightingu. Nastoupí k němu Ela Brzoňová a Julie Burgrová. Ahoj, jmenuji se Ela Brzoňová a kickbox dělám už 2 roky. Jmenuji se Julie Burgerová a kickbox dělám rok. Jak jsi připravená na tenhle zápas? Dobře. Jaká je Ela soupeřka? No, pro mě je těžká, ale dávám to. Ty Elo, to je docela tvrdý sport teda, nebojíš se, že tě to bude bolet? Občas jo, když mám velký soupeřky, ale jinak ne. Co to musíš mít všechno na sobě? Na semáč potřebuji mít lokty, otevřené rukavice, suspenzor, holeně, helmu a botičky. Každý kop má svoje bodové ohodnocení. Nejvyšší má kop do oblasti hlavy. Tam od začátku také cílí snahy závodnice v modrém Eli Brzoňové. Méně zkušená Julie Burgrová to ale ví a snaží se nedat Ele prostor. Navíc sama útočí a bodový náskok své soupeřky stahuje. Ve druhé části zápasu už se Julii ale body získat nedaří a souboj končí vítězstvím Eli 13-3. A finále se nám blíží také v disciplíně light contact chlapců. Tam se probojovali Maxim Růžek z klubu Falcon a Matěj Kažimír z Fighters Gym Teplice. Já jsem Kažimír Matěj a dělám tento sport 6 let. Ahoj, já jsem Maxim Růžek a kickbox dělám 1 rok. Kažimíre, tebe jsme chytli těsně před finále v light contactu. Jak jsi připraven? Jako už se moc těším na to. Jaký je Maxim soupeř pro tebe? Jakoby je to moc dobrý soupeř, ale zkusíme to. Maxime, ty jsi před druhým finále, tentokrát v light kontaktu. Jaká je to pro tebe disciplína? Je to dobrá disciplína, celá jí mám rád. Ten tvůj soupeř, přece jenom ten kickbox, dělá delší dobu. Myslíš, že to bude hrát nějakou roli? Ne, už jsem ho několikrát porazil. Tak se necháme překvapit. Zápas se na rozdíl od point fightingu nezastavuje a oba kluci začínají hned velmi tvrdě a nekompromisně. Maxim v modrém dostává 2 napomenutí, ale toho vůbec nerozhodilo. A v zápětí nasazuje soupeři několik vysoko bodovaných úderů. Po krátké pauze kluci pokračují a hned na začátku Maxim Růžek opět posílá směrem k soupeři několik přesně mířených kopů. Matěj se dostává pod tlak a nenachází recept, jak z toho ven. Zápas končí vítězně pro Maxima Růžka.
V disciplíně Kicklight dneska nastupuje také Ondřej Marousek, několikanásobný mistr republiky. Prosím tě, Ondro, je tady vůbec nějaká ještě konkurence pro tebe? Jako je, ale už si ji prostě námeme, jako než dělat kickbox, no, už jako jiný level už chci dělat. Počkej, MMA to je trošku drsný, ne? Jako jo, ale... A proč tě láká MMA? Protože tam se smí všechno a ani mě nenapomíná jako za ty jákujíc. Je pravda, že při zápasech Kicklight byl Ondra napomínán několikrát za tvrdost. Zvítězil ale nakonec i v souboji se svým stájovým kolegou Artemi Kasanovem. Stejně jako ve své váhové kategorii Maxim Růžek, který si dnes na turnaji vytvořil vítězný hat-trick. Ahoj, já jsem Maxim, je mi 12 let a kickbox dělám jeden rok. Je to velký dříč. Maxim už od začátku, vlastně, když začínal s tímhle sportem, tak chtěl, věděl, že chce makat, že chce zápasit. Mě mamka řekla, že je ve vysokém mítě takovýhle sport, tak jsem to chtěl zkusit a přihlásil jsem se, začalo mě to bavit a mám to rád. Vždycky nám vyprávil, že kouká na zápasy na YouTube a že, ho to jako, že ho to moc baví a od začátku byl dravej. Hlavně mě zaujalo, že si tam můžu vybouchat tu zlost a že prostě můžu sportovat. Do kickboxu, do boxu, celkově do bojových sportů se hodí ta dravost, nějaká ta agresivita. Hodně děti k nám chodí, nebo vlastně i rodiče k nám dají děti, které jsou třeba hyperaktivní. A to je vlastně sklidní ten sport. Trénuju třikrát týdně, v pondělí, ve středu a v pátek. Na tréninku dává pozor, je pozorný, nezlobí nikdy na tréninku. Opravdu vidíte, že ty informace hltá, co mu se mu snažíme předat. Máme několik disciplín, moje nejoblíbenější je kicklight, protože můžu používat všechny údery. Není to jenom, že se bezhlavě mlátěj, ale učíme nějaký úctě, pokoře, takže na konci zápasu si podají ruce, není tam žádná zlost, nenávist. Nervózně nebývám nikdy, těším se na ten zápas. Když jede na zápasy, tak on se opravdu těší. Moje silná stránka je hlavně síla a box. Jeho silná stránka je ta dravost a to, že opravdu chce. No, krom kickboxu mě baví hlavně posilování. Škola je dobrá, mám skvělé jedničky. Max je radost koučovat. V budoucnu bych se chtěl stát mistrem světa, vako a MMA zápasníkem.